Pro mě byl vždycky sport koníčkem. Něco, co jsem chtěla dělat a kde jsem se chtěla naučit něco líp než ostatní. A nakonec se to stalo i mým povoláním na dlouhou dobu. A dělat něco, co vás baví a k čemu máte krásný vztah a jste proto naprosto nadšený, je úplně úžasný. Takže to byl takový dar na dlouhou dobu. Sportovní chování pro mě jakoby je takový pakl různých hodnot, kterých prostě člověk v sobě má. A určitě tam patří čestnost a smysl pro fair play, ale určitě tam taky patří cílevědomost a odvaha. Nejvíc hrdá jsem na svoje děti a na manžela, kterýmu fandíme a kterýmu budeme fandit ještě doufám dlouho. A na naše děti jsme hrdí oba dva, protože jsou to naši mazlíčci a miláčci. Děti by měly sportovat, protože jednak je to prostě pro ně dobrý a mají to rádi. Když mají možnost sportovat, tak si přitom užijou neskutečnou legraci a vytvoří si prostě kamarády a svoji partu dětí, se kterými se vyblbnou. Nejde ani o to, že musí vrcholově sportovat, ale jde spíš o tu zábavu, toho, hlavně u těch malých dětí, aby se u toho bavili, aby se naučili bavit. A to si myslím, že sport je naučí hodně dobře. Na mém úspěchu bezesporu má největší zásluhu moje rodina. Můj táta, který mě trénoval vlastně od začátku a vůbec v naší rodině vlastně všechny ty hodnoty, které já jsem si přinesla vlastně do toho sportu, tak oni mě to učili od malička. Takže mě to bylo a myslím si, že to mě dalo do začátku úplně nejvíc. Ty hodnoty, které jsem dostala od rodiny, byla hlavně odhodlanost a odvaha. Odvaha předvíst to, na co mám, a odhodlanost a vytrvalost. Jít za svým cílem a dojít tam. Odhodlání mě provází celým životem. A to je asi moje taková vlastnost, která mě dostává asi úplně nejdál. A protože mám hrozně silnou vůli a když se k něčemu odhodlám, tak to jsem schopná dovést do konce a dát do toho úplně, úplně maximum. Sport nás probouzí to nejlepší.